překládá, jaký, to se vůbec nehodí. Ale všichni si jak propouvají školu, aniž by se něco naučili. Třeba takový Dan, už je ve třetí třídě, neumí abecedu, nepozná barvy a nerozezná čtverec od kruhu. Paní učitelka by ho měla nechat propadnout. Když by pak byl v jedné třídě z hry, žádný učitel není tak pomatený, aby se zabýval dvěma hetmaňáky najednou. Podívejte se, tamhle jdou. Máš pravdu, jsou tu všichni. Ralf, Leo, Hedvika, Evženie, Dan. Jakou pitomost asi zase chystají. Sednu ke krbu a konečně taky jednou pořádně vypnu. Ostat mám na to právo a vůbec, bez tak tam dělají pořád jen jedno a to samé. No ale letos to bude něco úplně jinýho. Ale, copak? No, žádný bude mít můj župan. No tak na to, aby udělal svůj župan. No ale si zlomila nohu, je tam sanitka. Musíme se podívat, jestli něco nepotřebuje. Pozor. Vypněte plyn pod hrncem s bramborami a zatelefonujte mému muži do obchodu a taky vzkažte spolku žen, že nepřijdu na příští schůzi. A bolí to, Heleno? No strašně. Jo a hlavně nechaj děti poběhat mezi mými růžemi. Jo a taky vente klíče od prádele a předejte je do horníkovi. To je strašné. I když má ukrutné bolesti, pořád ještě dovede udělat rozkazy. No. Je to mě cvičená. Kostele taky dělá všechno. No, tak kromě kázání. Sáky. Zrovna dumám, co bude teda s letošní jesličkovou hrou? To přece není problém. Přece není nic změní. Už jsem to hrál už 4x, ale to dělá to samé. Prostě ne, čtvrtá. Malí hrajou andílky, prostřední pasíře a velcí kluci přikrále. A Alice jako obvykle Marie, protože vypadá tak svatě, čistě a studeně. Je to prostě pořád stejná pohádka, při které ten zupanek prostě nabere, až kučatý přijde k tvojám sem a tam. No vidíš, máš jedinečnou možnost to vzít do svých rukou a něco změnit. A vůbec, proč celý to jesličkování neodprovíte a nepustíte místo toho pár filmů? Jakých filmů? No, co já vím, tak třeba Ferris Stemper má 5 velkých kazet o Jelomuskonském národním parku. Prosím tě, co má národní park společného s Vánocemi? Já znám pěkný film, viděli jsme ho ve škole. Ukazuje prac srdce a mým dětskám, co při něj udělalo špatně. Jo, myslím, že si všichni připadáte náramně vtipní. Hra u jesliček je tradice a já nehodlám všechno postavit na hlavu. Thank you.
stalo na postele nějaké cukroví? Ne, ale to jsem s ním měl dělat. Pořád se mi smál, že chvíli do postela. Tak jsem mu řekl, že tedy dostáváme cukroví. Kdo? Kdo jiný nechtěl. Kdyby si chtěl, aby se se narvali, nemusí říct nic lepšího. Tak mi dáme to cukroví. Jaké cukroví? Čokoládový koláč, cukrové špatné sušenky a lízátka. Zmrzlina a koblihy a pražená kukuřice. Milé děti, o cukroví mi není nic známo, ale pokud se chcete zúčastnit vánočního divadla, právě se začne. Divadlo a o čem? O Pánu Ježíši. Tady se mi zdá, všechno točí kolem Ježíše. Ty jsou za poprvé v kostele. Tak, začneme. Posaďte se, děti. A nebojte se, nebude to dlouho trvat. Nejdřív si povíme něco o zkouškách. Tak, už se všichni sedněte. Tak, sedni si tady na zadek. Takže, nebude to dlouho trvat. Každou středu se budeme scházet o 6:30 tady ve zkouškovně. A budeme mít jenom 5 zkoušek a proto nesmí na žádné z nich nikdo chybět. Ano? Čakrný budou, když nikdo bude nemocný. Neboj se, ty neonemocní. Tak on nějak se třeba jistil, když ráno protestoval, že nebude hrát pasíře a že dostane břicha bolu, že bude muset. Nejmenší budou našimi andýlky, že s ním souhlasíte? Co jiného jen taky zbývalo? A starší chlapce a děvčata potřebujeme jako pasíře, hosty v hostinci a jako sbor andělů. Teda to pobere, hovede, to by se paní Amstrongové určitě nevíte. Pak je tu samozřejmě Marie, Josef, tři mudrci a anděl zvěstovatel. Nebojte se toho, nejsou těžké role, ale jsou velmi důležité a proto je nutné, aby se jejich představitelé zúčastnili bezpodmínečně každé zkoušky. Ano? A co když budou nemocní? Ti také nemocní. Takže všichni víme, jaká Marie byla. Klidná, mírumilovná, dobrosrdečná. No a dívka, která bude hrát Marii, by měla být právě taková. Chápu, že vás bude víc, které by chtěly hrát Marii, ale pochopitelně Marie byla jenom jedna. Takže teď se prosím přihlašte všechny, kdo byste měli zájem a my pak společně rozhodneme, která dívka tu Marii bude hrát. To je jasné, ještě nikdy se nepřihlásil nikdo jiný než Alice Mendla Krema. Evženy, chceš se na něco zeptat? Ne, já chci být Marie a Ralph chce být Josef. Jasně. No tak, nejdřív se přesvědčíme, že každý dostal šanci, že ano. Tak, hlásí se ještě někdo na roli Josefa? No dobře, tak Ralph bude Josefem. A pokud jde o Marie, hlásí se ještě někdo? Alice, co ty se letos nechceš dobrovolně přihlásit? Ne, nechci. Co tři mudrci? Já. A anděl zvěstovatel? Já. A co pak budu dělat? No, anděl zvěstovatel byl tím andělem, který zvěstoval pastýřům radostné poselství. Já nemůžu na pastýře. Proč ne? No, my je nehoří. Proč jsi to neřekl dřív? No, já na to zapomněl. Ano. Moje maminka si nechce, abych hrál pastýře. Ale proč? Nevím, ona jenom říká ne a žádný pastýře. Víš, Hrdika, Hrdonová dáma má smutně ráno. Ale teď Hrdika vůbec nebude nikoho být. Anděl jenom zvěstuje pastýřům o tom, že se narodili. Ježíš? A já si pár facek. Ale to je směšné. A už o tom nechci slyšet, tak. A žádný pastýř nikam nepojede. A ani neonemocní, tak. Začneme třeba s pastýři. Kdo byli ti pastýři a odkud se vzali? Co to jsou pastýři? Co je ten hostinec? Něco jako hotel, kde lidi můžou přenocovat. Jaké lidi, Ježíš? Se šílený, Ježíš se ještě nenarodil. Marie s Josefem tam šli nocovat. A jak to vlastně začalo? Vem, že to chcete od začátku? To snad ne. Jestli to budou chtít hrát až od Mojžíše, tak to divadlo nebudou hrát ani na Velikonoce. Dobře, tak si ještě krátce povíme, co bylo na počátku. Bible nám to ukazuje jako obrazy. Jako 7 obrazů o stvoření. Kde jsou ty obrázky? Já je chci vidět. Počkej, ty jsou tady vepředu v Biblii. Hezky se posaď a poslouchej.
Paní Veliersová, už bysme měli končit. Než mě čekají na večeři, budeme mít návštěvu. No ano, ano, dobře, tak o Izraelci si povíme příště. Jsme dneska vůbec nic neudělali. Máme vypadnout, chápeš? Pan to spěchá na hloubě. Thank you.
jsou lidé těhotní. Měla bych to povědět mamince. Co povědět? Že tvoje matka připouští takový výrazy v kostele, to moje matka by rozhodně souhlasila, že jsem tady. Ale Alice, Tereza má v podstatě pravdu. Marie byla těhotná jako každá jiná maminka. A v hostinci nebylo místa. Pro Boha ani pro Ježíše. Klení v kostele. Jinou dcery, zatím ještě nikdo nevěděl, že z toho děťátka vyroste Ježíš Kristus. To myslí, že to Marie věděla. Dobře. A proč to teda neřekla? Já bych to řekla, páni, já bych to vyplavila. Co se dělá s Josefem? Proč se nerozbal, že je Marie těhotná a tak vůbec? Jak se jmenovalo to, do čeho to mrně položili? Ty jesličky, to je něco jako postel? No, vidíš, právě. Neměli pro Ježíška postýlku a tak museli vzít zavděk tím, co našli. Co bys dělal ty, kdybys měl malé dítě a neměl pro něj postýlku? My jsme Harryho položili do šuplíku. No tak vidíš, tak. Neměli jste pro Harryho postýlku a prosto jste museli použít prostě něco jiné. Ať je to tak nebo tak, Marie s Josefem se uspokojili s jesličkami. Jesličky jsou dřevěné koryto pro krmení zvířat a zavinuli ho do plen. Chcete snad říct, že ho svázali do rance a strčili do bedny na krmení? A ty tomu říkala sociálka? Anděl páně k ním přistoupil a jas páně je opestřel a... Batman! Z téhle noci se zjevil Batman, mstitel viděděnců. Nevím, o čem to mluvíš, Leo. To je anděl páně, který přijde pastýřům v poli. Z neznáma, z tajemnýho temna noci, že jo? Inu ano, do jisté míry. A přišli otrcové z jitřní země a pravili... To si ty, Harry, Leo a Dané. Dávajte prosím pozor. Znova mám, co to jsou jako učitelé? Nedí, Cabrole, to je něco jako prezident Spojených států. No, vlastně si docela blízko, Leo. Ve skutečnosti to byly králové. Ty králové asi Ostinskýmu pěkně vynadali a vyndali to mrně ze žlabu. Našli děťátko a padli na kole i s jeho matkou, padli na kolena a klanili se mu a potom odervali zlato, kadidlo a mirhu. Co je to za krámy? Zásné oleje a voné pryskyřice. Olej, takovej lakovej král, přinese sebou jako dar normální olej. To člověk dostane lepší dárek i ve školní jídelní. Ještě když je dostáváme se k Herodovi, to byl ten, který poslal mudrce, aby vyhledali Ježíše. To on mu poslal ty mizerný dary? No, bylo to mnohem horší, měl v úmyslu Ježíše zabít. Proplatě, právě narozený a už ho chtěli oddělat. To by musel být nějaký vrchní král, jestli mohl těm ostatním poroučet. Kdybych já byl král, tak by se nenapadlo žádnýho jiného král poroučet. Proti tomu bys nemohl nic dělat, když to byl vrchní král. Tak bych šel za králem kaminám. A kdo bude hrát toho Herodesa? Ty by ses na to hodil. Herodes Herma. Herodes se v našem biblickém divadle nevyskytuje. Jak to? Někdo musí hrát Herodesa, abychom ho mohli pořádně střískat. A co by se vlastně stalo, kdyby jsme se ke králi vrátili a my všem k tomu o tom děcku vyzvonili? Kde já tak? Tak bylo průhlu. To by neudělal. Hele, musíme končit, pro dnešek končíme. Nezapomeňte všichni příště přijít včas. Thank you.
Thank you.
Podívej, jak to vypadá. Třeba mi nejdí lidi, které občas ukazují bez práva. Jo, myslíš to ty, ty uprchlíky. Dětátku a jeho matce a otci, kteří se dostali do velikých potěží.
Považte, žádné peníze, žádný byt, žádný lékař, to nikdo, koho by znal. Tak to bychom měli, už to máme za sebou. Co to máš úkol? Šunku, ale někam jsem ji odložil. Oni si ji nechtěli vzít sebou, tak si nevzali žádné cukroví. Já si myslím, že i když přiznejme si to, Evženie byla všelijaká, tak milovala Marii tak, jak ji viděla na obrázku. Bílou, růžovou a hlavně úplně čistou, jako kdyby prostě nikdy neprala, neuklízela či nevařila nedělní oběd, nebo dělala cokoliv jiného, než že houpala Ježíška v náručí. Ale pro mě bude Marie mít vždycky něco z Evženie Hermanové. Trochu neklidu, zmatku, vždycky připravená pořádně seřezat toho, kdo by se jen trochu moc přiblížil k jejímu dítěti. Protože, přiznejme si to, taková je opravdová matka. A tři mudrci, to je pro nás taky něco úplně mystického. Ale odteď už to pro mě vždycky bude Leo a jeho bratři s pořádnou šunkou v ruce a zvěstovatel Hedvika ve špinavých holínkách, co na všechny křičí. Hej, vy! Narodilo se vám děcko!